Kdo z nich je víc, klaun, kejklíř a akrobat? Ty dvě kočky jsou dárek, spíš dár. Svůj vlastní byt mají v Nobel parku a spíš jsou většinou na toulkách. A žádný práh jim není svatý, tak život si tráví jen v kočičích hrách. Malá škvíra v okně jim stačí až dost. V suterénu spoušť, nikde nikdo expost. Nebos nenadání se promáčí strop. A paška je fuč, střecha beze stop. V prádelníku bejnec a v posteli klíč. Nic na svém místě, kdo ví, co je pryč. Potek je perly, kde mohu jen být. Musí se zkrátka prohledat byt. Celá rodinka má šok, hrozná kočka už zas. Nejspíš byl to Mango. A nebo Líza. A bylo to tak, jen vědět to včas. Kdo je Mango a kdo je Líza? Všecko jim projde, jak dá se tak říct. I když jsou podezřelí, jak jinak, no ne. Chabé důkazy jsou, platí míň než nic. To stále bydliště Nobel Park, snad trochu nejasné povolání. A taky, že ve hře je kočičí šarm a hlídač je dobrák a ještě je brání. Dneska k večeři jsou zváni, tak vzácní hosté. Už jsou tu honem, tak na stůl už noste. A kde nic tu nic a vázne tu cíl. Paní domů je dáma a má svůj styl. Oh, jen, to já měla jsem snahu. Pomfrit máme dost, ale maso je v tahu. Tak snad až zítra, snad ve stejný čas. Teď musím zkrátka prohledat byt. Celá rodinka má šok, hrozná kočka už zas. Nejspíš byl to Mango. A nebo Líza. A bylo to tak, jen vědět to včas. Kdo je Mango a kdo je Líza? Mazaný pár a příroda sama. Dál spolu to táhnou, tak jak to má být. A mají své hry, sem tam z toho je drama. Když proletí bytem jak hurikán, co rodinný fíkus, ten náš evergreen. Nejspíš byl to Mango a nebo Líza. I střízlivý zahlíd dvojmo kočičí stín, když z příborníku jde rachot a přesk a z koupelny vůně a břing, bum a plesk. Když z knihovny ozve se křehonké pík, čínská váza a byla prý z období mink. Celá rodinka má šok, jsou pryč a pryč zas. Co s tím, prosím vás?